Dámy a pánové, už je to nějaký ten pátek, kdy jsem si pořídil tady tuhle tu úžasnou konzoli. A zahrál jsem si na ní hodně her, hodně dobrých her. Každopádně já jsem z téhle konzole nemohl natáčet žádné hry nebo streamovat žádný hry, protože jsem neměl střihovou kartu. To se ale dnešním nemění. Páč jsem si pořídil Stříhovku! Elgato Capture vole 4K 60 Pro, což znamená, že to zvládá 4K vole 60, což 60 fps, což právě PlayStation eh, taky umí. A my si to na dnešním videu, tady tuhle stříhovku, rozbalíme, něco si o ní řekneme. Takže tak nějaký, nějaký malý příběh k tomu si povíme a společně si to nainstalujeme a možná i zkusíme nějaký menší gameplay, třeba dvou, jenom tak dvouminutové ukázáníčko. Takže tak. Každopádně pořídil jsem si teda tady vole, od Elgata střihovku. Uh, je to jedna, nechci říct asi jedna z těch lepších, ale myslím si, že je dost dobrá. Umí to 4K HDR, což ale uh, my to HDR stejně nevyužijeme, protože to OBS nezvládá nebo nezvládá. Není tam prostě nějaký update nebo není tam ta možnost to HDR provést. Každopádně uh, to 4K tam jde. Takže já si myslím, že my budeme moct uh, si nějaký hry určitě ve 4K užít i už konečně na YouTube, na Twitchi teda ne, protože tam uh, Twitch 4K vůbec nepodporuje. Každopádně uh, jo, myslím si, že si budeme moct užít některé hry, které Podporují 4 na PlayStationu, si v tom 4 zahrát. A a tak. Každopádně, řekněme si asi teďka ten příběh. Řešil jsem to strašně dlouho, že bych si pořídil střílovku Nakonec jsem, a i strašně dlouho jsem to teda vybíral, nevěděl jsem moc Skerou. Nakonec jsem teda zvolil tady tu, jak jsem říkal to 4K Pro, je to teda nějaká verze 2, ta verze ta verze 1 je horší, ta neumí právě to HDR a tak to už je, hlavně ona je hlavně menší tady tadyhle karta a co je zajímavé je, že tady ta verze 2 je levnější než ta verze 1, tady té karty což je divný, ale OK každopádně pořídil jsem si Elgato, protože to jako většina známějších lidí, většina známějších lidí, kteří natáčí hry, používají právě střihovky od Elgata, takže jsem si řekl, že vsadím na jistotu a vsadil jsem na jistotu a, a uvidíme. Já jsem ho uh, koupil v dost dobré slevěto, uh, tu střihovku, ona normálně stojí nějak kolem uh, 7 000, já jsem mu pořídil za 5 a a tož tak. Uh, jinak pokud byste si chtěli pořídit tady tuhle střihovku, tak uh, musíte mít trochu, no na dnešní standardy už asi normální počítač, na standardy třeba dva roky zpátky trochu lepší, já už mám uh, tři roky starou sestavu, takže už to jako není žádná sláva, ale tuhle kartu to ještě utáhne, uh, řeknu vám, mám to v telefonu, řeknu vám uh, rovnou i ty specifikace asi, který potřebujete, abyste mohli tuto, tu tu uh, kartu využít. Uh, potřebujete Windows 10 samozřejmě a potřebujete procesor 6. generace Intel Core i7 anebo AMD Ryzen 7 nebo lepší, ale uh, já mám právě Ryzen 5, ale mám uh, generaci nějak 3600, co to jmenuje, a právě uh, ta pětka 3600 to taky utáhne, to jsem si hledal. A pak potřebujete grafickou kartu GTX 1000. AT generace, což já mám taky. Takže já si myslím, že, uh, že tohle je taky v klidu. No nic, já si myslím, že uh, si to můžeme rozbalit. Si to můžeme rozbalit. Takže já tady svým švýcarákem projedu ty pečetě, co tady jsou. Tak. A tak, pojď. Kámo, doufám, že ho nepořezu. nepořežu. Nepořežu. <laughs> to bylo celkem fail. Tak, dobré, dobré, dobré. Vytáhneme. Počkej, ještě udělám tak. Dobré. Vytáhneme. No, pěkná krabička, pěkná. A uh, já vám to asi otevřu takhle, ale nechci, aby mi to vypadlo, když to stálo tolik peněz. A tady už máme kočku. Tady už máme. Je to teda, to jsem zapomněl říct, je to uh, integrovaná karta. Není to, že to zapíchnete do USB a musíte to nainstalovat na základní desku. Tak, tady máme tu kartičku. Myslím si, že pěkná. Malinká, malinká. A... Uh, uh, tady nějaký návod asi k tomu, jak to používat, to už jsem si já nějak četl na netu, jak to funguje, takže to si myslím, že nebude problém, pak samozřejmě návod. Pak tohle to je nějaká úchytka právě na to, jak to budeme instalovat do toho počítače. Jo, to se asi nadsvakne potom tady tak. Ne, naopak. Kurňa, no to je jedno. Prostě se to tam nacvakne. Takže tak. A pak by tu mělo být i HDMI, které se nachází zde. Yes. Yes, yes, yes. Máme tu i to HDMI. Tak. A... A ještě samolepku, na tu bych málem zapomněl. Ty vole, ta jde vydělat. Nepřilepila, nepřilepila se tam, doufám, ty vole. Ne, ona je tam fakt... Ona je tam fakt přilepená, to jsou zmrdí do píči, já jsem si chtěl nalepit. No, tak jsem bez samolepky. Hm. Ona je tam přilepená, ty vole, to je škoda. Ukáž, a když odloupnu tohle, tak nebude to lepit. Jo, dobrý! Tak tady ještě je to taková pičovina, to, to si potom můžeme nalepit. Ale já si to lepit teďka nechci, to si nalepím až potom, až mimo záznam. Tak, uh. Jinak ještě k nějakým hrám, který bych chtěl na téhle s, uh, s touhletou s kartou teda s společně prožít, tak na Let's Play bych chtěl natáčet Last of Us a Spider-Many a na, na streamu bych chtěl projít všechny díly Uncharted. Mám všechny díly Uncharted, mám oba dva díly Last of Us, já teda vím, že ta jednička se má jako remakeovat a že to má teďka někdy vít, ale na to já mrdám, já si myslím, že to je zbytečný hra ten remake, zahrajeme si Origošku, or, nebo Origošku remaster. A na tom Let's Play to bude asi fungovat tak, že si rozjedeme dáme si jeden díl Last of Us, pak si dáme jeden díl spider a pak si dáme jeden díl Last of Us a dáme si druhý díl spider -Man. OK, on, on a i ten Spider-Man má teďka v srpnu vycházet na počítače ale já jsem si říkal, ty vole, když už to mám koupit na PlayStationu, tak si to nebudu vruchovat na počítač ne, vlastně to bude v lepší kvalitě na tom PlayStationu, takže takže pohodička Každopádně na počítač teda Last of Us a spider Maní a na streamu Uncharted až dohrajeme Far Cry 5 -ku. a potom další hry to se uvidí je toho mrtě, je toho fakt mrtě na ten Playstation Vle, De Detroit Become Human, God of War teďka vyjdou teďka ještě další pokračování God of War pak příští rok vyjde další pokračování Spider-Mana je toho fakt strašně moc uh, jinak co se týče teďka ještě jsem chtěl říct to, že uh, vlastně všechny hry teďka momentálně který nemám teďka zakoupený a mám je v plánu někdy v budoucnu kupovat, tak je budu kupovat právě na PlayStation skrz tu větší kvalitu. Ono možná bude trochu, trochu problém, nebo trochu problém, já, já už jsem to jako se to naučil, hrát na, jako na konzoli, hrát na ovladači, ale možná bude trochu problém se to, se to jak kdyby si to obnovit tu paměť, naučit se nauči to trochu znovu, a zároveň ovladač nikdy není klávesnice a myč, že takže Jo, budu ještě větší nubák, ale tak co už. No nic, já si myslím, že uh, se můžeme vrhnout na tu instalaci. Tak, takže co my teďka uděláme? tak samozřejmě, že uděláme tady tu bočníci na tom počítači. Šrubovákem to má asi každé jinak. Tady vám asi s tím neporadím. Prostě tam, kde máte šroubek, tam ho uděláte. Já mám tady čtyři šroubečky, takže to odmontujem pěkně šrubováčkem. Jinak nevím, jestli se to ještě dělá, ale já když jsem si koupil starý počítač, ten co mám tady, když jsem měl starý komp, ještě předtím, než jsem začal, začal natáčet na YouTube, tak se jak kdyby otevření toho, té casey trestalo tím, že uh, se vám pak zrušila záruka. Nevím, jak je to teďka, každopádně už to tomu kompu záruku nemám, takže si myslím, že to s čistým svědovím můžu otevřít. Takže tak, tak, uděláme si to. Já to mám skleněný, tu bočníci, takže uh, pro jistotu opatrně, ok. Pro jistotu opatrně. A teďka bude vlastně potřeba. No, já vám to asi postavím takhle. Tady nějak odmontovat uh, tady tuhle, tu pičovinku, abych tam mohl vsadit tu kartu, ok. Takže. Uh, já předpokládám, že to bude tady tenhle šroubek. Jo. Tak. Pomaličku. O, OK. A teďka co dál? Jo, tady tohle asi vyřípnout. Fine, fine, fine. Dobré, já to mám. Na jaký ono mi to vyjde? Já teda dotáhnu tu kartu ještě. S dovolením, rozbalíme si ju. Já jsem vám neukázal ty vlek. Jak ju rozbaluju, tak já vám to ukážu. Tak. Jo, ona je zabalená přímo takhle, jakože jo. Dobře, dobře. Vidíte to? Jo, vidíte. Dobrý. Tak. Vytáhneme z obalu. A podíváme se, jak to bude... Jak to bude sedět. sedí to tady, takže, takže až na ten druhý. Jasný. Dobré. Takže vyloupneme ten druhý. Doufám, že ty teďka neudělám nějakou píčovinu, jo, ale já si myslím, že, že by to mělo normálně, jo, tak výborně se vyloupnout. Tak. Tak. A teďka tam jenom vložíme tu kartu. Já to položím zase tady, takhle. na to vidíme pěkně. Vidíte to? Jo, dobrý, vidíte. Já vám to možná přiblížím. Tak si to přehodím. Vitra pěkný, že jo? A tady vlastně do tady téhle z toho, tady téhle, nevím, jak se tomu říká, pro, do, do téhle díry prostě tu kartu vložíme, ok? Takže takže to tam normálně nacvaknem. Tak, pojď. Yes, yes. A mělo by to tam být? Mělo by to tam normálně být? Tak jo. Viděli jste to, snad jo. Tak. Tak. Já to teda ještě se podívám, jestli tam drží dobře, snad teda jo. je to tam, je to tam pěkně. Ale gigle se to, kurňa. To my ale nechceme, aby se to giggleval. Ale asi jo, asi dobré. Asi dobré. Tak, teďka. Tam potřebujeme hodit zpátky ten plíšek který už jsem zapomněl, jak tam byl. Výborně. Jsem ale chytrej. Naopak, že by. No, to je jedno. To už vám asi s tím vás už asi nebudu srat. Já si to tam namontuju zpátky a pak se akorát uvidíme už normálně na ploše, jak to, jak to rozjedeme, OK? OK. Tak jo, dámy a pánové, už je druhý den, já jsem se v tom trochu porýpal, trochu jsem si Pozišťoval nějaký věci ohledně té střihovky, nebo respektive já už jsem ty věci měl zjištěný, ale spíš jsem jako tak sám poznával, co a jak. A myslím si, že dneska už je asi čas vám o tom povědět, co jsem se o tom dozvěděl a možná říct vám nějaký chyby, kterým vy byste třeba chtěli předejít. Uh, OK, první chyba, kterou jsem udělal je, že já debil jsem tu střihovku špatně připevnil. Musíte J připevnit ještě i šroubkem, jinak se vám to bude vykladat a nepojede vám to. Já jsem to tím šroubkem připevnil, ale stejně jsem to připevnil do špatné díry. Ten šroubek jsem špatně zašruboval, takže mi to nejelo, takže trefte se do díry, nebuďte takový dementi jako já. A druhá věc, kterou a doporučuju, a asi se to i musí, 100% se to i musí udělat, je to, že tak, přepneme si scénu. Že tady v PlayStationu si v nastavení uh, zajděte do systému a běžte na HDMI a vypněte tady tuhle tu pičovinu, protože jinak vám to nepůjde. Tak, uh, teďka si přepnu zpátky kameru na vás. Tak, hop. A uh, další taková věc, která je asi důležitá, je to, že. Uh, byste si na internetu měli stáhnout od nich dvě aplikace. Obě dvě ty aplikace jsou samozřejmě od toho Elgata. A uh, tady ta aplikace uh, je důležitá, ale je dost možný, že se vám stáhne sama. Mně se stáhla sama. Kdyby se vám sama nestáhla, jakmile tu střílovku zapojíte, tak uh, si normálně napište do Google Game Capture uh, 4K60 Pro. Klikněte na první odkaz, který je tenhle, a normálně si klikněte stáhnout. Tady si zvolte uh, to pročko, a normálně to dejte stáhnout a jde vám to. Ta druhá aplikace, tady tahle, ta už je důležitější. Uh, bez ní vám to pravděpodobně nepůjde, mě to bez ní teda nešlo. Počkej, já ukazuju špatnou, tuhle, sorry. Bez ní vám to pravděpodobně nepůjde, nebo respektive vám asi pravděpodobně se vám to na poprvé nespustí v OBS. -ku. Nevím, proč to tak je, prostě jsem si musel stáhnout tady tuhle aplikaci. Úplně stejný postup. Najdete si, klikněte na první, jo, dáte si, kde to je, tady, tu střihovku a stahujete. OK, takže tady tyhle ty dvě aplikace jsou důležitý. Uh, dále pak Co bude uh, důležitý No já vám to pustím Tohle je ta aplikace Tu si jako první spustíte Tu si jako první spustíte Počkáte než vám to naběhne Já nevím jestli mi to naběhne Protože já už to mám no, v OBSku pošprajcované Takže mě už to dělá trochu bordel A vidíte jenom teďka OBSko A tahle aplikace zazne Ale uh, Jo, už to tam skočilo, vidíte. Je důležité si to stáhnout, protože právě když jsem si to nestáhl, tak mi to v OBSku nechtělo naskočit. Tady, co je důležité, je kliknout si na nastavení a uh, zaprvé hodit si, v jakým formátu chcete natáčet. Potom ta stří. To tohle se vám nastaví samo, to asi ani nepotřebujete. pak tady si nastavete bar barvy na to já seru. Tady je důležitý zvolit si, kam si chcete nahrávat videa, ale no vlastně jako je to důležitý pokud chcete natáčet přes tenhle program, ale pokud chcete natáčet přes OBS, tak na to celkem serte. To je vám asi k hovnu, ale důležitý je tady právě vypnout tady tuhle z tu píčovinu, jinak při každém spuštění to začne nahrávat samo ta aplikace, což nechápu, proč tam je, ale OK. Pak si tu Potáhněte bitrade. Já přesně, já nechci říkat, že vím, jak to funguje, ale radši jsem to udělal. Nastavil jsem si stejný bitrate, jak vám v OBS, aby to náhodou nedělalo bordel. Jistota je jistota, chápete. A potom tady v mikrofonu to nic, na to uh, se můžete jakž takž vykašlat. Každopádně, pokud se vám ještě stane, že vám nepůjde zvuk, tak. Uh, Potom mám tu řešení, co jsem našel na internetu. Je, že si hodíte normálně nastavení zvuku, a tady ve Windows 11 je to tady dole. Dáte si další nastavení zvuku, záznam, hodíte si tu vaši střihovou kartu, ono si to myslí, že to je mikrofon, ten počítač, ale v pohodě. Klikněte na to, dejte si uh, poslouchat a zaškrtněte možnost poslouchat toto zařízení, protože bez uh, tohohle mi to nefungovalo. Takže kdyby náhodou někomu nešel zvuk, tak je dost možný, že to je právě tady tím. Každopádně, tohle byly uh, asi tak moje chybičky, který jsem, já, uh, který jsem já zažil, který jsem musel podstoupit, opravit těhle z těch chybiček. A uh, ještě bych teda chtěl říct, nějaký ty hry, které si zahrajeme, já vím, že už jsem to říkal uh, na tom záznamu z kamery, ale e, řeknu to ještě jednou. Na e, na let's play bych chtěl hrát teda Last of Us, už ho mám tady, jedničku, potom dvojku, e, pak samozřejmě bych, bych chtěl dát i ty Spidermeny. Chtěl, chtěl bych to nějak prostřídat, ať furt nemám jenom Last of Us nebo furt jenom Spidermana. A potom bych na streamu chtěl dát e, Uncharted všechny díly a pak třeba si zahrát i Until Dawn. Velice dobrá hororovka a právě chtěl bych si ji zkusit na streamu. I když se můžu dohrál, tak ono to má zase milion konců, takže myslím si, že to je úplně jedno. Každopádně uh, mám koupené samozřejmě i další hry, ale do těch se teďka nějak pouštět nechci. Uvidíme, co bude. Teďka je v plánu prostě Last of Us a Spider-Man a na streamu si zahrát Uncharted. Takže tak. Nic, děkuji moc, že jste se podívali, že vám to třeba pomohlo tady tohle moje rozbalování a nějaký menší rady. Každopádně, myslím si, že my už se uvidíme právě u toho lázna. A do té doby, já se s váma loučím, mějte se krásně. Doufám, že pokud si koupíte stříhovku, tak že vám to pojede, že vám to pošlepe a že na to přijdete třeba díky tomuhle videu rychleji, než jsem na to přišel já. Každopádně děkuju vám moc a ještě jednu malou věc jsem zapomněl. U toho, jak vkládáte tu střihovou kartu do toho počítače, tak vůbec se neděste toho, že ten slot na tu střihovku je větší než ty výstupy té střihovky, jo? Já jsem se toho strašně lekl, že to nepojede, ale naštěstí je to v pohodě, takže, takže tak, nic, děkuju, menší vole. Menší kravinka, kterou jsem zapomněl každopádně a mějte se hezky a čau.